může mi někdo vysvětlit, proč mají ve znaku kříž, který vždy značil popravu a všechno, co utrpíš. Vykládej nám knihu, která praví, co tady smíš, a víš, že když zjistíš, musíš okusit mříž. Zaminka, co v něco věřit, zasáhla zdravej rozum, vzali brka do ruky a začali sepisovat prozu. Po odpálení začali všechny hlavy vzlížet Bohu, jejich víra duše svírá, soustředí se na hypnozu. Tím víc porušuješ přikázání v dnešním světě, nemáš právo na klid, budeš poslán do horoucích pekel. Budeš trpět, říká církev, to mi přijde jako výsměch Bohu, který i za tvoje hříchy stále miluje tě. Buď na zemi jako v nebi, Ježíš musel být na koksu, když pravil tenhle výrok, složili mu za něj poctu. Majetek, biznis, banky, kam vedl všechen postup. Narození lidí často bývá v baby boxu. Užívaj slova Bůh, že někdo myslí, že jsou. Mluvit Bohu jako děvce, který rozkazujou. Spodí na co se je prachy dosazená vládou. Karta, který má za úkol celý svět ovládnout. K čemu církev, k čemu papež, lidem chybí logika. Od začátku celý církve lidi do pout zamykaj. Nebezpeční upalujou, jak rozhodl Vatikán. Nezabiješ, řekl Bůh, a tím ten zákon zaniká. Ovládání vaší mysli vám nepřijde jak hřích. Všichni posloucháte jen mýtus za výklad. Příběhy, který jsou často obklopený lží. Jde o to, aby zvěřil sugerovat ti, co říká. Ovládání vaší mysli vám nepřijde jak hřích. Všichni posloucháte jen mýtus za výklad. Příběhy, který jsou často obklopený lží. Jde o to, aby zvěřil sugerovat ti, co říká. Papež je považován za nástupce Božího syna. Řeči tenhle název v číslicích v latině začni vnímat. Pravdu, která v tomhle světě od začátku doby dřímá. Výsledek jsou tři šestky, co ti to připomíná. Jaké je to pocit nosit antikristu desátky? Přestali jste vnímat sebe a sledovat pohádky, který nás učili dobro, jak být členem posádky, která drží ruku v ruce a vytváří začátky. 50 milionů je velká populace, označení za kacíře, z toho se mi chce hned zvracet. Zabavení majetku, který jim dneska navíc vracej, kvůli tomu museli zavraždit celý generace. Svět neuděláš lepším, když se začneš modlit. Snaž se měnit ty, dokud to tobě nerozhodli. Běž svojí cestou, obejdi ten vyznačený chodník, po kterým chodí kandidáti, co jsou pro ně vhodní. Právě o tom, že Pán je stvořitelem člověka, napsali do Bible tuhle pravdu hodně zdaleka. Učíme